Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnešní video budou nákupy. Na Facebooku jsem psala, že si dávám tak jako týden, dva týdny pauzu od točení z osobních důvodů. Tak nějak se to jako protáhlo, omlouvám se, že to trvalo díl, než jsem oznamovala, ale tímto teda oznamu, že jsem zpátky. O tom, co se prostě dělo, prostě berte to tak, že je to můj osobní život, já o tom nebudu mluvit a tečka, konec, šmitec, sekec, mazec, blázinec. To je na úvod a jdeme na nákupy. Takže jako první tady mám, já se omlouvám, ale mně se prostě dneska ráno udělal ze strany jazyku hrozný aft a jak mluvím, tak to trošku bolí, takže kdybych tak jako měla tu hubu takovou divně jako skroucenou a stuhlou, tak se za to omlouvám, je to aftem. Takže voskové pásky na obličej Vít, jsou to, dokonce tady píšou nové složení, nějak jsem to nové složení úplně jako nepocítila. Ale jsou fajn, určitě jste je viděli už v nějakých nákupech, já je používám často, používám je na obličej prostě, víte co, jakože na knír prostě. Pak tady mám tady tu malou věc od Balea, je to Balea Soft and Clear Anti Pickle Gel, je to v podstatě gel proti na akné, na pupínky, na takovýto lokální ošetření, jo, nedáváte si to na celý obličej, a dáváte to prostě na ty jednotlivé pupínky. A musím říct, že je to moc dobrý, já jsem totiž vždycky používala takovou tu tea tree tyčinku od Oriflame a ta mi došla. A tak jsem si říkala, že je možná na čase sehnat něco nového, podívat se po něčem novým. A překvapivě v drogerce toho moc jako nebylo, já jsem si myslela, že od každý značky mi tam nabídnou nějaký takovýhle ten. A nic nějak nebylo, ale objevila jsem tady to od Balea, říkala jsem si, no stálo to asi takhle 50 korun, říkala jsem si, vyzkouším to a docela dobrý, vždycky je dobrý to dá třeba. Používám to určitě každý večer před spaním, když se odlíčím, vyčistím pleť, namažu a tak, tak to vždycky dám na takový ty pupínky a jako funguje to dobře, jsem s tím spokojená. Jako další tady mám suchý šampon od Batiste a já tady to už je můj druhý suchý šampon od Batiste a ten první byl, já jsem měla takový ten Tropical, který voní jako piña colada a ten vonil krásně a tady ten, no tady ten je jako třešňovej, ale to moc jako úplně jako třešně nevoní, jo. Nevím. Nevím, všichni mají tady ten třešňový hrozně oblíbený. A Fruity and Cheeky Sherry. Všichni mají tady ten hrozně oblíbený, tak jsem si říkala, že ho vyzkouším, ale příště si asi zase koupím ten Tropical, protože ten mi nějak voní líp. Ale co se týče funkce, super, prostě ty suchý šampony jsou určitě nejlepší. Stojí nějakých 109 korun v Douglasu a je toho prostě strašná flaška a určitě vydrží díl než takový ty voce a osu, tak který mi přijde, že třikrát stříknete a je po nich. A prostě super, jsem s ním hrozně moc spokojená, zatím se mi nepodařilo objevit lepší suchý šampon. Pak tady mám konturku Narty od Rimmelu, Rimmel London Lasting Finish, je to prostě klasická tuška Narty, mám ji v odstínu 004 Indian Pink a je to taková jako růžová, otázka, jestli tam něco uvidíte, je to taková, no prostě růžová. Já jsem měla konturku Narty akorát jednu takovou jakože nude, jednu červenou, ale neměla jsem žádnou jako do růžová. Ty růžové rýnky jsem vždycky používala bez tušky a tak jsem si říkala, že je asi fajn si nějakou koupit. A tady ta je příjemná, protože není to taková ta úplně suchá tuška, taková ta hrozná, co mám prostě dře ty rty, ale je taková jako příjemně krémová, na těch rtech hezky drží, samozřejmě když to dáte na celý rty prtěnku, ta rtěnka prostě vydrží líp a je to fajn, prostě dobrá tuška, nevím, co bych mi řekla, fakt jako na to nějaká tuška zase za stovku nebo něco takového, prostě super, ale já s těma tuškama nemám nějaký úplně šílený zkušenosti, že bych vám prostě to tady dala nějaký úplně srovnání, jo. Jako další jsem si koupila tady to másíčko od Astoru, vy víte, že já už mám, že tady to už je druhý a já jsem ho měla, to první jsem měla v takový jako nude, takový barvě jakože do bronzova, do hněda a tak taky přirozenější, tak teď jsem si koupila takovouhle jakoby koralovou barvu, je to odstín, je to teda Astor Soft Sensation Lip Color Butter, ten aft mě zabije. A odstín je to 11 Feeling Felin, řekla bych, budete to mít če dole pod videem. A prostě taková fajn barva, já jsem, když jsem kolem nich šla, tak jsem si říkala, že by bylo asi dobrý si koupit ještě jeden, vzhledem k tomu, že jsem s ním tak spokojená, je to taková fajn věc, hodíte tu do kabelky.
A i na tu zimu to mám radši, že to tak jako hydratuje a chtěla jsem něco takového v takové jako trošku výraznější barvě, tak jsem si koupila tady tu koralovou. Ale jinak mají tam spoustu jiných odstínů, takže určitě si vyberete. A kdo máte tady ty věci rádi, jako chubby sticky a tak, tak určitě doporučuji, protože třeba já mám chubby stick přímo jako chubby stick od Clinique a nemyslím si, že se úplně vyplatí do ní investovat, protože tady to je za nějakou čtvrtinovou, pětinovou, šestinovou cenu a jako přijde mi to, že je to lepší, mám to radši. Ten chubby stick jako používám určitě mnohem méně. Pak tady mám dvě věci, co jsem dostala k zrecenzování od Dermacolu, takže určitě si počkejte na plnohodnotnou recenzi. Jako první jsou tady ty stíny, krémové stíny, gelové stíny, teď úplně nevím, jak to řekla, pěnové oční stíny. Dermacol Moon Touch, já mám teda odstín, 19 Moon Touch a je to taková zelená barva jakoby, ale ono na ty ruce moc nic neuvidíte, já úplně nevím, já se musím ještě pořádně jakoby nastudovat, co ty stíny slibujou, jestli prostě jsem jenom já s nima nespokojená, nebo jestli prostě to takhle jako má být. Jsou prostě takový jako téměř žádná pigmentace, když to dáte na ty oči, tak jsou jenom tak jakoby zvláštně trošku lesklý, trošku nazelenalý, ale jakoby taková jako pěkná zelená barváka, jak v tom kalíšku to prostě na ty oči nedostanete ani náhodou. A já třeba jako miluju Color Tattoo a tady to, jako sice jsou to pěnový stíny, tak je to trošku jiná konzistence, možná, že mají dělat trošku jiný efekt, ale prostě ze mě to určitě není věc, kterou bych si teda koupila sama, ale počkejte si ještě na plnohodnotnou recenzi, neberte to jako úplně můj finální závazný názor. A pak jsem od nich dostala řasenku, další Dermacol, teď zásobuje řasenkama, ale všechny ty řasenky jsou moc dobrý, tady to je další v řadě, je to Dermacol Mega Lashes Mascara Super Volume a je to takovýmhle stříbrným obalu a je to zase klasický, prostě klasický, jako je ten klasický kartáček, ne ten plastový, ale ten klasický a zase velký kartáček, přesně mě tady ty typy řasenek vyhovujou a teďkom poslední nějaký ty tři řasenky nebo kolik, taková ta Party Mania a taková ta Thousand Lashes, všechny ty řasenky měly ten kartáček hodně podobný, byly si hodně podobný, efekt na řasách dělali taky hodně podobný, se všema jsem byla moc spokojená, objem dodá, fakt na řasech vypadá moc super. Kosmetiku jsem vám ukázala všechnu a vrháme se na nějaké oblečení, doplňky a tak. Jako první tady mám tady ty náušnice, černo-zlatý, oni mi jsou hrozně pěkný, na uchu vypadají hrozně hezky, mají takový jako efekt, já doufám, že je to na tom videu trošku jako vidět, takový jako by vystouplý prostě kamínky, které se hezky třpitějí. A ty jsem koupila v Aldu za 150 korun. Moc se mi líbily a říkám si 150 korun a ty jako se 100%, já mám výraz náušnice hodně ráda, takže ty já 100% unosím, ať už na různé akce, party, plesy, na cokoliv. Tak, pak tady mám tričko, který jsem si koupila v Gateu, omlouvám se teda, že není vyžehlený, ale je to takovýhle bílý, jakoby, já nevím, mě ten potisk připomíná tetování, já nevím čím, ale prostě spoustu lidí má teďkon jako po rukou, po nohou tetování, prostě tady tím jako stylem kresby, nebo já bych to řekla, prostě mi to tak jako připomíná tetování, asi mi rozumíte, jak to myslím. Klasický bílý, já mám velikost L, protože jsem chtěla takový jako volnější, ono tady má trošku ty rukávy tak jako ohrnutý, že to má jakoby krátkej rukáv, ale tady to má takhle úmyslně jako ohrnutý a tady nahoře je to přišitý a je pěkný a prostě vy víte, že já mám tady ty jako jednoduchý, volný trička ráda, takhle do školy jako k džínům, k mikině, prostě já nosím ráda a tady to se mi moc líbilo a bylo z Gateu a mám pocit, že stálo nějakých 100-120 korun, něco takového, nekup to. Pak jsem byla jednoho krásného dne v Tesku a v FNF měli teďko, nebo mají ještě asi nějaký slevy, prostě 30% na všechno a koupila jsem si tam tady ty bačkůrky.
Protože moje bačkůrky normálně na doma, já jsem teď poslední dobou nosila jen takový ty laciný, obyčejný pantofle z IKEA, protože co jsem měla minulou zimu, takový ty jako krásný pletený bačkůrky, jo, víte co myslím, tak ty už se mi úplně prostě rozpadly, roztrhaly a tady ty jsou takový hezký, protože jsou to takový jako chlupatý, teplý balerínky a mají tady mašličku a prostě jsou strašně pěkný a strašně příjemný a prostě úplně ňuňu. A pak jsem si tam koupila, říkala jsem si, že bych si mohla koupit nějaký na zimu takový ty jakoby pyžámka, ale takový ty pyžámka. No, vidíte? Koupila jsem si dvoje kalhoty, jedny takovýhle, jsou prostě kostkované, tady mají mašličku, jsou příjemný, jsou na gumu, jsou dlouhý, jsou fajn, mají příjemný takový měkonký, jakože jo, hebonký materiál. Pak druhý kalhoty mám právě teď na sobě, samozřejmě, to ukážu, jo, jako samozřejmě, že se absolutně jako nehodějí k mýmu vršku, ale tak jsem si říkala, že jako spodek na video vidět není, no to jsem úplně nedomyslela, ale prostě jsou to klasický na gumu a mají takový jakoby, jakože jak když zdobený perníček efekt a ty jsou zase takový jako, tady ty koskovaný jsou takový hodně jako teploučky a tady ty jsou zase takový jako tenoučky, když mi nebude úplně taková zima. A právě tady ty dvě kalhoty jsem si koupila a k ním jsem si tam koupila dvě tílka. Jedno je bohužel v prádle, ale je. Tady to je takovýhle krémový, jednoduchý, pružný tílko. Prostě to dáte k těm kalhotům. A pak jsem si koupila ještě jedno, který je úplně stejný, ale je vínový. Prostě tmavě, červený, vínový. To si dost dobře dokážete představit, jinak je úplně stejný, ale právě prostě je v pračce, takže se omlouvám, nemůžu vám ho ukázat. A já je právě nosím jako tak jako nejenom jako úplně pyžamo, ale i tak jako takový domácí oblečení, protože jak je teď venku hrozně brzo jako tma, už třeba prostě před pátou a tak já, když už se vracím ze školy nebo z práce, tak i když se vracím třeba ve 4, v 5, tak už je tma. Takže než aby se jako převlíká do nějakého domácího oblečení a pak se zase oblíká do pyžama, takže vždycky, když přijdu, tak už si dám prostě rovnou horkou vanu a rovnou se převlíknu do nějakého takovýhleho jakože pyžámka teplejšího a už jsem v tom prostě celý večer až do té doby, než jdu spát. Takže to je moc fajnový, jsem ráda, že jsem si to takhle jako před tou zimu pořídila. Tak jako další, tady mám bundu a samozřejmě to bych nebyla já ovce, abych prostě nechtěla to, co mají všichni a už prostě to chci několikátou zimu a tak jsem si to prostě koupila a je to prostě klasická parka. Jo, klasická zelená parka, je z Pull&Bearu, je, nebyla ani moc drahá, na to, jak ty parky někde prostě stojí šílený peníze, opáky 3-4 tisíce, tak tady ta stála nějakých 1800 korun stála, myslím si, že stála 1799 a je fajn a má i dokonce třeba tady jako takhle, že to jako na zip a tady ten kožíšek, který je tady, tak se dá odepnout i se dá odepnout ten stýk, tady ten vrchní z kapuci a i jakoby ten chlupatý vnitře kapuci, takže když chcete, tak je to prostě jenom takový jakoby jednoduchý, ne až zase tak hrozně teplej, zelený, jednoduchý kabát bez kožíšku a když chcete, tak si napnete kožíšek. Takže já třeba už jsem si tu parku koupila docela dost brzo, což bylo někdy, já nevím, jsem v říjnu nebo kdy, že ani nebyla zase taková zima, takže když už jako byla trošku větší zima než na takovou tu tenkou podzimní bundičku, tak jsem to právě nosila bez toho kožíšku a pak jsem si na to ten kožíšek připla, takže já jsem prostě šťastná, že mám svůj parku a je hrozně pohodlná a teploučka, jak má ten kožíšek, tak já se prostě vždycky do toho tak jako zachumlám, zabalím a tady mi lítá nějaký bordel, zachumlám, zabalím a je to fajn. A k té parce jsem si koupila, oni jsou trošku mokrý, protože já jsem je teď právě otřela, já jsem vám nechtěla ukazovat jako špinavý boty, ale koupila jsem si takovýhle jednoduchý černý boty, prostě takový jako, nevím no, nevím jak to popsat, nevím úplně jak se tady ten typ bot jmenuje, prostě takhle zvenku mají takovýhle zip a jsou fajn a vevnitř mají kožíšek, takže jsou teplý a jsou z CCC a když z CCC, tak byly super levný. Stály nějakých 500, 600, 700 korun, něco takové, abych za to víc nedala. Myslím si, že ani nejsou kožený, což vůbec jako pro mě je to spíš plus, že nejsou kožený, ale prostě
fajnový. No a k té parce prostě jsem chtěla takový nějaký boty, který by se hodily, neměla jsem prostě žádný boty, který by se hodily k parce, měla jsem boty, které se hodí ke klasickému černému zimnímu kavátu. Tak a jako další jsem si koupila v H&M-ku tady ten svetr, který mám právě teďko na sobě, abych vám ho ukázala, je takový jakoby hezky volný, myslím si, že je to M-ková velikost, ale je jakoby volný umyslně, že jo, protože rukávy jsou mi normálně dobře upatý, ale tady je prostě takový volný. A dole má takový jakože dokulata a vlastně, nevím, jestli tam bude vidět, ale on má prostě vzadu, je jakoby trošku delší než vepředu. Vepředu je prostě kratší než vzadu. Bože, já jsem nějaká úplně zmatená. Ale je to prostě jakoby, příjemný, tenoučký svetřík a hrozně jsem si ho oblíbila a mám pocit, že tady ten týden snad kamkoliv jsem šla, tak jsem ho měla na sobě. Jako nepamatuju si, že jsem byla ve škole, v práci, u Nikči na oslavě, všude jsem měla prostě tady ten svetr, protože ho teď úplně miluju a hrozně se mi líbí a je hrozně roztomilý a puntíkatej a příjemný a fajn. A řídíme se do samotného finále. Navázala jsem teď spolupráci s Adidas Neo. Víte, že jsem byla na otevření jejich obchodu a navázala jsem s nima spolupráci s tím, že jsem dostala poukázku nebo dárkovou kartu na 5000 korun na nákup v Adidas Neo a jediné, co se po mně chce, abych vám ukázala, co jsem si koupila, což bych udělala tak jako tak. Takže mám tady takovýhle krásný svetřík, je tady ten svetřík, co mám na sobě teď z H&M, je takovej ten jakoby tenoulingej svetřík, prostě ty jako přehodíte, jo, ale není to nic, co by vás úplně zahřálo, když je nějaká děsná zima. A právě nejširší zima, já jsem si koupila tenhle, teda není na zapínání, jo, je normálně takhle jako to, ale je hrozně fajn, prostě ho přehodíte a je takový jakoby šedej a má v sobě takový stříbrný nitky, takže jako háže takový stříbrný odlesky, nevím, jak moc je to na kameře vidět. A je prostě delší, takže i když třeba máte legíny nebo něco, tak přikryje zadek. A má tady na straně kapsičky a je prostě teploučky, jebučky a ňuňu a hrozně fajn. A stál 1200 korun, 1199. Jediný, až pojete do Adidas Neo, dejte si pozor, opravdu si pečlivě vyzkoušejte věci, neberte to tak jako, že jo, já mám triko vždycky M-ko, tak si vemu M-ko, ale opravdu si to vyzkoušejte, protože tady ten svetr mně je akorát spíš možná maličko volnější, určitě spíš větší než menší. A je to 2XS, jo. Já jsem si vzala M-ko a vzala jsem si S-ko a to S-ko jsem měla s nějaké rukávy pocuť prostě, já jsem to úplně plavala, to bylo hrozně obří. A jako tak jako obří, jako že to nebylo hezký, jako ne, že by to bylo oversized, ale opravdu prostě úplně mega, jo. Takže jako číslování hrozně zvláštní, ale jinak ten svetr je hrozně fajn, takže jsem ráda, že měli 2XS a našla jsem si velikost, která mi padla. A když jsme u těch velikostí, tak jsem si tam ještě koupila buty. A já normálně u bot mám velikost 38, a když ne 38, tak spíš 37 než 39. Spíš jsem taková jako menší 38. A koupila jsem si boty, které jsou 40 a padnou mi. Nebo jsou tak jako o asi půl čísla většími jsou, jo? Protože mně se tam tady ty boty líbily a já jsem říkala, je a máte ve 38 a mě říkali, už jenom ve 40 a říkám, jo, to je v čudu, no ale tak já si je stejně vyzkouším, že jo, za to nic nedám. Už jsem věděla, že už jsem měla na pokladně daný ten svetr, který byl 2XS, tak jsem si říkala, buví, jak to bude s botama a udělala jsem. Dobře, že jsem si je vyzkoušela. Pozor, připravte se. Ano, viděli jste na Instagramu už, kde mě sledujete, prostě jsem si koupila zlatý boty. Myslíte si, že jsem úplný magor, myslíte si, že jsem úplný šílenec, ale mně se prostě nějakým zvláštním způsobem ty boty líbí. Kdyby mi kdokoliv řekl, že si koupím prostě zlatý boty, jak si budu myslet, že jsi úplný magor, jo. Ale jako prostě se mi líbí. Jsou Adidas Neo, tam měl nějakou tu kolekci Selena Gomez, prostě navrhla Selena Gomez, takže tady ty jsou z té kolekce. A jsou zlatý, nebo oni nejsou jako úplně vyloženě taková klasická křiklavá zlatá. Ona je to taková jakoby světlonká zlatá, taková jako šampaň spíš než zlatá, jo. Taková třpitivá šampaň, háže takový jako odlesky až jako do perleťova a prostě na zavázku. A tady má takovýhle jako
zapínání, jakože ještě přesto, že si to takhle upevníte, ale tady to zapínání se dá klidně jako sundat, takže pokud se vám tam to zapínání, tady to přesto ten pásek nelíbí, když tady jakože SG, jakože Selena Gomez, ale pokud se vám tam nelíbí a chtěli byste ty boty takhle jako úplně jednoduše, tak je můžete mít. A opět, pokud si budete kupovat boty v Adidas Neo, doporučuji opravdu pečlivě vyzkoušet, protože a pokud vám řeknou, že nemají vaší velikost, ale mají, já nevím, o 3 velikosti větší nebo menší, tak stojí za to si je vyzkoušet, protože jako koho by napadlo, že mě padne 40, když mám velikost 37 až 38, ale prostě padla. Dejte mi do komentářů vědět, co si o těch botech myslíte, protože mě se fakt jako líbí a úplně představa k takovému tomu jako celý černý outfit, černý takový ty ripped roztrhaný džíny a prostě černý kabát a nějaká prostě čepice taková jako hipsterská, jo, prostě a ty zlatý boty prostě jako dojedu si k tomu úplně v pohodě představit krásný outfit a těším se, až ten outfit sladím a taky se těším, že pro vás tuhle tu zimu natočím nějaký krásný jakože zimní lookbook. A ještě jsem z Adidas Neo dostala, když mi vlastně, to jsem se nebrala sama, ale když mi posílali tu dárkovou kartu na ten nákup, tak mi s tím ještě poslali takovouhle čepičku, na které je napsáno Neo Right Now a je strašně pěkná s bambulkou a nosím ji hrozně ráda. Jediný, co je hodně, jako ona je hrozně pěkná a mně se hrozně na mě líbí a líbí se mi, je taková fajn, že je taková jako univerzální, že vypadá pěkně i k té párce třeba, ale vypadá pěkně i jakoby k elegantnějšímu černému kabátu, právě když si k němu třeba vezmete nějaký takovýhle kecky, jo, že je to takový to míchání jako těch stylů, ale tak jako dobrý míchání. A jediný co, že je hrozně teplá, hrozně příjemná, ale prostě já mám problém s objemem vlasů, takže já tu čepici nosím vždycky už takový ten druhý den, kdy stejně bych si vzala culík a ty vlasy už jsou stejně spláclí a vždycky si tu čepici prostě ve škole sundám a hned si udělám culík, protože je vždycky hrozná škoda, když mám ty vlasy čerstvě vyfoukaný, jako mám třeba zrovna ty čerstvě umytý vyfoukaný a ještě mají nějaký jakože jakž takž objem, tak když na něj dáte ty čepici, tak ten objem tím prostě vždycky úplně zabiju, ale kdo s objemem nemáte problém, čepice vám nesplácává vlasy, tak se vám to bude líbit. Ale i tak prostě nosím ji hrozně ráda, děsně se mi líbí a hezká bude i třeba nahoru jako na snowboard nebo tak. Teď jsem si uvědomila, že jsem vám zapomněla úplně ukázat dvě věci, které jsem si koupila úplně tak strašně, strašně dávno, že jsem si je ani nezapsala, že jsem si je koupila. A to video bude zase dlouhé. Takže, jsou to dvě věci, co jsem si koupila z takový té řady od Zoely, jak prostě Zoela udělala tu vlastní řadu nějaký té kosmetiky a nějaký svíčky tam měla a tak, takže samozřejmě já jako plně velká mega faninka Zoely, Zoela je prostě moje úplně top youtuberka, když se mě ptáte, kde je tvůj nejoblíbenější youtuber, je to prostě Zoela. Tečka, konec šmitec a koupila jsem si teda od ní. Tak já začnu tím pozitivnějším, já začnu taštičkou. Taštička je prostě úplně super, ono můžete ji i používat jako penál. Já jako tím, že do školy jako chodím, ale chodím do školy, takže já si sebou beru počítač, poznámky si píšu do počítače, protože škrábu jako kočka, protože když si napíšu poznámky rukou, tak je po sobě v životě nepřečtu, takže já to dělám tak, že na přednáškách, na seminářích si píšu poznámky do počítače a když se blíží zkouška, tak si ty poznámky hezky vytisknu a zde se potom učím. Takže já nenosím žádný prostě propisky, pastelky, pera a tak, takže já to používám jenom na kosmetiku a ona tím, jak je prostě hranatá a to tak je hrozně prostorná, takže se mi tam úplně v pohodě vejde. Teď jsem třeba spala u Nikči po té její oslavě a úplně v klidu se mi tam vejdou prostě i dekorativka, prostě make-up, řasenka, všechno tohle, ještě se mi tam vejde kartáček a čistící kel na obličej a krém a prostě všechno se to úplně vejde do jednoho, je to přijednou a je to hrozně fajn a je tam tady ten to morčátko, nevím jestli je to pepin nebo persi, nebo nevím jestli to není ani jeden z nich, ale prostě je tam morčátko a tady je napsáno Zoela Beauty a ta taštička je prostě hrozně krásná. A pak jsem si teda od ní koupila tady ten body lotion a říkala jsem si, že to jako očuchám, jak to voní a třeba si koupím i tu její voňavku, protože oni tak jako psali, že ta voňavka voní hodně sladce a já zase ty úplně moc jako sladký vůně ráda nemám, ale ten krém moc jako nějak jako nevoní extra, jo. Jako voní, ale není to úplně takový to, že bych si řekla, ježiš, to je vůně, jako je to takový to, jako, nevím, no, těžko říct.
ta vůně mě nějak jako úplně nedostala, jako co je na tom krému asi nejlepší, je ten obal, jo. Jako ten obal je opravdu krásný, ten musím pochválit, tady jako ta kraječka a tady to třpitivý prostě rose gold, jo. Prostě jako obal krásný, ale tím to hasné vůně, ne že by to smrdělo, ale určitě to není nic, že bych si říkal, jej, dá to krásně voní. A navíc je docela naprd, protože je takový hodně jako tuhej, hodně mastnej, teda jako mastnej. On se docela rychle vsákne, ale prostě to mažete a máte po sobě hroznou dobu jako takový prostě bílý fakt jako pruhy, jo? Jakože je problém ho rozmazat. Pak když ho rozmažete, tak už prostě za minutu si můžete oblíct pyžamo, jo? Není to tak, jako že byste byli úplně mastný, ale prostě je to takový tuhej, špatně se zapracovává, špatně se s ním pracuje a prostě jako... Ona si ho kupovala i Nikča, Shopaholic Nicole, a stejně jako ona mám takový názor, jako že jsem ráda, že jsem Zoelu podpořila, že jsem si koupila její produkt a prostě jako jo, a dopotřebuju to určitě. Není to nic, že by to bylo úplně na vyhození, ale jako namažu se s tím, ale prostě žádný zázrak, přijde mi to škoda na to, jaký prostě na to byl marketing a jaká Zoela je hvězda, tak mi přijde, že jako... Nevím, no, nevím, jak moc je těžký udělat dobrý jako body lotion, když si tam můžete koupit fakt jako super, super krém na tělo, prostě od Balej za 30 korun a tady za to dáte jako takový peníze a prostě moc velká kvalita, to není, no. A ještě jako jak na to všichni psali ty hezký recenze na internetu, no, tak jako já chápu, že to jsou všechno asi ty Zoely kamarádi, od kterých jsem ty recenze četla, takže nenapíšou, jo, moje super kamarádka Zoela udělala body lotion a je úplně naprd. Takže to je mi asi jasný, že jí to pochválili, ale prostě je to naprd, no. Co si budem nalhávat. A to je všechno. Já teďka jenom doufám, že jsem na nic nezapomněla, když se tady tak jako po tom pokoji koukám, protože, no, doufám, že jsem na nic nezapomněla, protože už jsem mám zapomněla na chodinku Zoelu. Snad ne. No nic, takže to je všechno pro tady to video, mějte se krásně, komentujte, odebírejte, sdílejte, lajkujte tady to video, dělejte si s ním prostě všechno, co chcete a mějte se krásně a ahoj!